Na páteční podvečer 4. prosince se ve Valašském Meziříčí těšili především děti. Na pódiu na náměstí nejprve proběhlo slavnostní vyhodnocení tradiční výtvarné soutěže o nejkrásnější vánoční ozdobu, letos rozšířenou o kategorii Namaluj mi Ježíška. Soutěže se zúčastnilo 9 mateřských škol a 6 škol základních. Odměnu věnovalo město Valašské Meziříčí a v takových kolektivních cenách byly především knihy a potom drobné dárečky pro děti. Odměnu si zasloužili všichni, neboť ozdoby jsou krásné, barevné, nápadité. Tak my se každoročně zúčastňujeme této krásné soutěže před vánočními svátky, kdy se zapojila naše mateřská škola Štěpánov, zapojili se všechny děti ze tříd a naše třída Čmeláčku z mateřské školy ze Štěpánova vytvořila tuto krásnou vánoční vločku s paní učitelkou Nelinkou Zákopčáníkovou. Byla to kolektivní práce všech dětí a jsme rádi za třetí místo. Práce všech dětí si můžete prohlédnout do 6. ledna ve vestibulu Meziříčské radnice. Poté se již náměstím rozezněly zvonečky, přivolávající Mikuláše a jeho družinu. Ta skutečně dorazila, a to až ze Štítné nad Vláří. Mikuláš slíbil na dílku. Ta bude velmi bohatá, jak ale bývá zvykem, dostanou ji hodné a šikovné děti. Musím říct, že děti z našeho města jsou šikovné, strašně rychle se učí a jsou úžasné a máme z nich velkou radost. Krátce před 17. hodinou se rozzářil i vánoční strom. A zatímco andělé rozdávali sladkosti, zeptali jsme se, jaké budou letošní meziříčské vánoční trhy. Tak letošní trhy by měly být trošku v novém pojetí. Chtěli bychom, aby tyto trhy byly zážitkové, voňavé, občané a hlavně děti se mohou těšit na vyřezávaný vánoční betlém, také na Ježíškovu vánoční poštu a určitě zajímavé bude prodej kapru krásenským vodníkem. Určitě bych chtěla pozvat všechny občany Meziříče, ale i z širokého okolí na letošní vánoční trhy, které budou zahájeny 15. prosince a potrvají do 22. prosince.